sempre, bleku. Já jsem tak čistotný. Ale já taky. Že každý večer vymetu nejméně 6 hospod. Dobrý den. Dobrý den. Nenašla by se tady nějaká práce pro maturika? No, 12 je obsazená, posaďte se na 18. Konec návštěv. Zdraví. Říkáte na to, pane Bleku, že venku je hezky. Pane Vajte, nepřišli jsme sem kecat, ale chlastat. Vodu. Tak dlouho se budete chodit s tím čbánem pro vodu, než vám to ucho utrhnu. Tak si trhnu. To je hrozné. Točí? Svítí světýlko, točíš? Jsme točili. Jo. My máme takovou větu. Toč se a pardon.